azért ez mit fut. Taxen az ára, hogy eljadu se houpat. Víš jo, musíme jít sledovat těch 100 000 odběratelů. A jo, vlastně. Tak to jdu. Takže čekáme na posledních 8 odběratelů. Kdybys to nenatáčel, tak to bych se asi zabil. Jo! Je to tam! Je to tam! Je to můj světek, kterým jsem rád! Jsem tady zas.